Končí roční čekání na zápas, který vznikl, jehož myšlenka vznikla ve Street Fighteru. Hovoří se o tom jako o největším amatérském utkání, jaké to kdy bylo včera, tedy z hlediska propagace a celkově toho, co už se namluvilo mezi Davidem Zoulou a Petrem Beranem. Jak už jsem říkal, mají tady oba dva svoje vlastní fankluby na balkóně. Takže to bude souboj i mezi nimi. Ještě je potřeba říci, než si představíme oba aktory hlavního táku posledního zápasu v pořadí 17. na tomto maratonském galavečeru, tak je důležité zmínit, že jako oficiální náhradník tady byl, když tak připraven, výborný zápasník Josef Stumer z Liberce. Kdyby náhodou někdo, za kterou hlavního táku třeba dostal covid nebo byl nějak zraněný, takže by I Am Fighter 4 nepřišel o hlavní zápas. Toto nebude jenom Zoula Beran, ale bude to také Riders MMA versus MMA Monster. Tady je trenéři André Riders a Petr Monster, kníže proti sobě. Oba dva jsou Fine Fighter, zatím 100% ještě neprohráli. Vzniklo to tak, že David Zoula si všiml, že Petr Beran má hodně fanoušků, ať už tedy mu fandí po té reality show, nebo naopak ho nenávidí. A když si myslel, že si to zasloužil víc, tak prostě Petra Berana vyzvala. Od té doby to už létalo z jedné strany na druhou, různé urážky a strkanice a tak dále. Petr Beran tu výzvu přijal, ale čekal se hodně dlouho z různých důvodů, ať už nemohl nejdříve Petr Beran, poté David Zoula. David Zoula dělá MMA 4 roky, předtím dělal 3 roky kickbox, také se věnoval hokej, takže opravdu ke sportu má hodně vřelý vztah. Mistr České republiky v kickboxu a MMA. No už se svěřil, že po tomto utkání by chtěl do Thajska na přípravu. Také to vypadá, že by se mohl přestěhovat do Spojených států amerických a přejít mezi profesionály, opravdu pozvednout tu svoji kariéru. Tady je právě potřeba říct si, že tento hlavní zápas je podle pravidel amatérského MMA, protože ani jeden z nich ještě nepřestoupil mezi profesionály. A my vyzýváme Petra Berana. Byly to urážky z jedné strany na druhou. Některé z nich se mi tady ani nechce prezentovat do přenosu. V každém případě Petr Beran umí zvednout pozornost, to se mu musí nechat. Petr Beran nám ukázal právě to, co umí nejlépe, to znamená vynutit si ten takedown a skončit to právě na zemi. Právě proto byl přirovnávaný v takové slabší verzi Carlose Vému, jak říkali lidé z tábora Davida Zouly. Nicméně Petr Beran se před vstupem do MMA věnoval hlavně jiu-jitsu. Jako David Zoula, i on přemýšlí, že by přešel k profesionálům asi ke konci tohoto roku. Pokud jde o tipy na tento výsledek, nebo respektive na výsledek tohoto zápasu, tak Beran říkal druhé kolo škrcení. Zoula si myslí, že to skončí na body, ale rád by Berana ukončil na KO ideálně. Jsem zvědavý, jak bude vyhovovat tlak Davidu Zoulovi, který je takový komplexní, nebojí se právě toho wrestlingu, o kterém byla řeč. Nebo je jasné, jaký tam bude gameplay, i když Petr Beran hovořil o tom, že má připraveného něco překvapivého. Tak uvidíme.
Před námi je hlavní duel dnešního večera, dámy a pánové, a zároveň pomyslné měření sil Jimu MMA Monster a Reinders MMA. Pojďme si představit hlavní zápas dnešního večera. 3x3 minuty podle amatérských pravidel MMA. Šedý roh, 22 let, 178 cm, 70 kg váhy, jedna boxerská bilance, 6 zápisů v kickboxu a 16 v MMA. Ke svému 17. startu za Reinders MMA a Českou republiku přivítejte a oslavujte Davida Zoulu! Jeho soupeřem 30 let za vínový roh, 175 cm, 70 kg váhy. Jeho zápasová bilance hovoří o 7 výhrách a žádné porážce za MMA Monster Petr Sicario Beran. Dostali jsme se na závěr dnešního galavečera I Am Fighter 4. Před námi jsou 3 kola po 3 minutách amatérské MMA a nejvyhrocenější je zápas pod záštitou IAF David Zoula versus Petr Beran. A Petr Beran přesně tak, jak se předpokládalo, tak okamžitě bude chtít vzít zápas na zem. Zoula je pozorný. Bude chtít využít svoji převahu v postoji s těmi údery. Je tam snižuje těžiště právě, tak aby se vyhnul tomu takedownu. Tento hlavní zápas má opravdu energii, jak se stoší a patří právě v této hale. Ale Zoula je silný právě i v těch klíčových situacích. Já dobře vrátil toho zadní. To se zvedá. A teď promáchlo a toho může využít tohle. Tohle sice hodil s Beranem. Tam to tam kontroluje gilotinou. To je takový obraný prvek. Zlou si vytáhl tu hlavu. Sám právě říkal, že mu nevadí jít na zem. Ostatně těch prvních pár zápasů MMA, které měl, co by bývalý kickboxer, tak ukončoval většinou právě na zemi na ground and pound. Takže tohle není pro něj nic nového. Zatím dává přednost spíše takové kontrole. Se to jistí údery, tak aby jednak budoval a jednak přesvědčoval rozhodčího, že není důvod to postavit. Skandování převážně pro Davida Zoulu. Když se tam vytáhl ruku na kladivo, ale už nic zásadního nestihne. První kolo je za námi.
na motivu ani na toto utkání. Beranoš čeká na Zaulu. Ten se mu přesklecně. Tady právě přichází ten calf kick na sebou stran. Krásné prošlápnutí. Tak to bylo velké překvapení. Zaula okamžitě dostává Berana na zem. Skutečně tady ukazuje to, že má silově natrénováno. On zvedá velké váhy. Takže dalo by se říci, že Petr Beran i s tím potenciálně počítal, že by jeho Zoula takto mohl házet. Dobrá kontrola ze sideu, inteligentní přístup od Zouly, který tam je dostává instrukce od trenéra, tak aby nespěchal. Protože má ještě hodně času. I když to nejsou ta profesionální kola, tak stejně. Tím, že Zoula hodil Brana na začátku kola, tak má skutečně celkem luxusní čas na to pracovat. Bojoval alespoň Halfguard. Když se tam se Zoulou točil. No a symbolicky David Zoula chce přetlačit Petra Berana v té jeho nejsilnější hře. A zatím se mu to daří. Že udržet pod sebou Berana. Pokud to tak bude i v následujících vteřinách, tak do třetího kola půjde s jasnou výhodou. A Petr Beran bude na sobě cítit ten tlak, že bude muset něco udělat. Zatím se to vyvíje pro reprezentanta Reinders Gymu dobře. Jdeme do posledního kola. Petr Beran si tentokrát už dal pozor na ten takedown. A tam opravdu vidíme tu sílu Davida Zouly, který ví, že si to takhle může pohlídat, a jakmile už bude cítit tu jistotu, tak on sám bude v moci třeba zkoušet nějaké ukončení. Ten si chtěl pomoci pletivem. Ale bohužel zatím to stávání mu tady nefunguje. Snaží se přetočit. Ale Zoula dokáže být těžký a nenechá ho. My to vidíme, jak tam pracuje tou hlavou, jak mu strká do hrudníku. A čas běží. Čas bohužel pro Petra Berana běží. A zatím to nevypadá dobře. Tady tady má Zoula prostor na případné údery. Samozřejmě bez loktů. Beran se
dostane chystá Kimuru. Naopak David Zoula byl na to připravený. Ještě poslední minuta tohoto hlavního zápasu dnešního gala večera. A high kick od Zouly, který stále cítí tu sílu a věří si hodně právě na ty takedowny. Dělám to ještě zkouší přes gilotinu. Zoula je v pohodě a dává to najevo i rozhodčímu. Vytáhl tu hlavu. A jde si za vítězstvím. Opravdu silově výborně připravený David Zoula. Tady je porazil Petra Berana v jeho nejsilnější hře. Petr Beran sám cítí, že tento zápas prohrál. Samozřejmě, že i když padla ostrá slova, i když se třeba neměli těto pánové rádi, tak nemají důvod tady zakopat válečnou sekeru. David Zoula dokázal to, co říkal. To znamená, že vyhraje dominantně 3-0 na body. V hlavním duelu dnešního večera vítězí jednomyslným rozhodnutím rozhodčích Šedivý ruch a David Zoula!